No, šup po cem. Tady je nějak hodně. No, a mě oni vždycky, když tě spatřej, tak oni najednou z ničeho začnou utíkat. Čus, jsem se Šovrejka a dneska do Šovrejku z dalšího City Livingu s Maky. Čusík. A dneska, hned na začátek lidi vám chceme říct, že tohoto videjko natáčíme hned po tom, co jsme točili to první, protože nás to celkem docela dost baví. Takže jsme si rovnou vybrali náš novej barák. A je to konkrétně tady tenhle ten baráček na ulici 1 Loke Hill. Je to takový trošku zvláštní jméno ta ulice, ale čušť na to. Máme tady bazén, který si musíme úplně kompletně upravit. A kad Maky, jak tam nalijem tu vodu? Hele, nevím. To potom nějak budeme muset vyřešit, třeba já nevím, tam budeme moci dát nějaký kyblík s vodou, no těžko říct. Nicméně ten barák si musíme kompletně celý upravit. Můžeme potom na to třeba použít i Creative, protože tady Creative je povolený na nějaký úpravy baráku a podobně. Maky teď budeme moci dávat nějaký kytičky a podobně, což to je to vevnitř úplně totálně hnusný, to je šílený. Věřte tomu, krásně si to upravíme. Bude to náš krásný baráček a jsou tady obří jakovýhle nějaký, ještě tady další zase tráva, obří místnosti a hlavně se líbí ten bazén vepředu. Ten se mi prostě strašně líbí. Bude fakt pěkný. Jenže, abychom teda mohli nějak tady jako nějak s tím pracovat, tak potřebujeme samozřejmě peníze. A jak získáme peníze tím, že samozřejmě dneska půjdeme zase do nějaký další práce. Už jsme zjistili na té GPSce, že vlastně ty íčka jsou informační tabule, na kterých máte mapu a podobně. Maky, nech ty odpadky, nehrabaj se v nich. Já jsem tam chtěla vyhodit trávu. Tak to hoď k tomu, má kvečkem. Možná si říkáme, jestli dneska nebudeme těma popelářema, protože... A možná jo. No, potřebujeme dneska vybrat nějakou práci. Ty íčka jsou teda informační tabule. A ty zelený tašky, tak to jsou vždycky nějaký nový práce. Pojďme se teda mrknout po mapě, jakou tu práci bychom dneska mohli sehnat. Ty naše auta jsme nechali někde úplně totálně v hajzlu, viď? Jo. My jsme vůbec jako s nima nejezdili, takže no, když tak si koupíme potom nějaký hezčí lepší, protože přece jenom bude to možná daleko lepší, když budeme mít nějaký takovýhle svoje lepší. Je, tedy, ale nebudeme krát auta, jo, prosím tě, Maky, jo. Dobře, je, tady jsou i autobusy. To jako fakt? Jo. Počkej, nechceš mi říct, že tady budeme mít práci. Já si myslím, že budeme si jezdit i autobusem. Chceš být autobusák dneska? Ne, chci být popelář. Dobře, ale těžko říct, kde mají sídlo popeláři. No dobře, víš? Tak budeme autobusáci. Dobře, tak abychom teda byli autobusákama, tak musíme jít kam. Vypadá to, že budeme muset jít asi tady naproti pro nějakou práci. Mm-hmm. No, nicméně dneska, než tam dojdeme lidi, tak samozřejmě pokud sám bavěrej, kolik by hodit na 100% like, bylo by to vážně super. A samozřejmě můžete hodit i odběr, nicméně tohle to je nějaký nákupák, ale. Tak budeme v obchodě. Počkej, to je další práce zase v kuchyni. To fakt? No, to ne. To ne. Práci v kuchyni nechcem, to jsme dělali minule, takže musíme jít něco najít. Tady teda byl teda nákupák, tak doufám, že tady za rohem bychom mohli najít něco jiného. Ježišmarja, Maky, tady máš obchod s nějakou elektronikou. No máte, máš Nintendo Switch a takhle, to je hustý. A já jdu sem. Dobře, jdem teda najít asi nejspíš teda nějaký ty, nějakou pořádnou práci. Co máš tamhle? Tam něco tak je? Policajti! Chceš být policajtka dneska? Jo. My můžeme zatýkat. OK, tak v tom případě teda k ní dojdeme, já se teda ještě jen v rychlosti najím a máme tady nějakou Amelie Santiago. Takže, půjdeme teda dneska zatýkat, dáme start working a OK, počkej, možná si budeme muset vzít tady Ježmarja, donuty, ty beru, vem si jich víc, až máš jídlo, Maky, jo. Jo, jo, jo. A GPSka, která je jako pro policajty, tu si určitě vem. Vždycky vidíš na té mapě, kde je nějaká ta loupež. Jo. A pojďme se ještě možná mrknout, jestli tady třeba tady je vězení. Jestli tady třeba nemůžeme sebrat nějaký věci, které bychom jako mohli jako si dát na sebe nějakou uniformu třeba. Hele. To mohlo být celkem cool. Co jste udělala? Nevím. Co to bylo za zvuk? Já jsem zapískala asi. Počkej chvilku, nejezdí tam Maky. Nemůže se ještě padat ty věci na sebe. Já doufám, že tady teda jako něco bude, jo, totiž. Tady nahoře teda nemáme nic. To je nějaký kanceláře. Jo, Maky, uniformy. Vezmeme uniformu na sebe a uvidíme, jak to nám to bude slušet. Hele, čuš na to. Ježišmarja, vypadám. Prostě vem si uniformu. Nemůžeme si vzít třeba i nějaký pistole nebo takhle? Počkej, to by to docela sluší. Musíš vždycky vedle pravě, víš? Já vím. Dobrý, ještě helmu. A mají tam? Jo, má. Ukáž. No jo, Maky, policajtka. Dobrý, tak jo, ještě můžem jít třeba nahoru, jestli tam nebáme třeba pistole. Ne, to je fire exit, to nic. Hele, tady asi nemají, co zas bylo? Čemu by ti byly ty? Slyšíš to? Ne, neslyším, už tam u tebe nejsem. To je divný. Počkej, ty kriminálníci prej utekli. Vidíš? To si děláš legraci, ne? Ne, ty si tady boblíkáš. Ale pozor, teďko nový někde.
nasadni, můžu k tobě? Já můžu k tobě! Po dva policajti fakáři, dobře no. Chceš říkat, kam mám jet? Asi jo, viď. Jo. Dobře, jeď rovně. Ale tady máš někoho. Dobře, já jdu sebrat. Kde seš? Pojď sem. Ale už je sevřenej. Nice. Já nasedu k tobě, počkej! Dobrý, dobrý, jedem. Seš tam? Jo, jeď rovně a hned potom doleva, jo? Jo. Schválně. Jeď. No ono to jako jede, nejede, že jo? Já si pár říkám, proč jdeš tak pomalu. Jsem si myslel, že to jede daleko rychleji. My jsme v nějakém náměstíčku. Už jsme u toho... Nice. Jo, tady někde. Jo, tady, hele, tady máme construction area, jasně, to máme teda nějakou jako, nějaký žma, jde sem, tady jeden zavřený. Já si chci taky někoho zavřít. Dobře, jednoho jsem zavřel, ale nahoře ještě jsou nějaký, na 100%. To je nějaká oblast, kde se staví baráky, no. A jak je zavřu? No má, klikni na něj, hej, další, zavřený. Dobrý. Ještě někde? Asi ještě někde tady budou, jinak by se nám to na té mapě, prostě jo, už by to tady nebylo, no. Jenom, jo, počkej, my můžeme tamhle ještě přijít po tomhletom lešení. Takhle můžeme vylézt pomocí tohodle. Takhle, vylez, ještě vejš můžu. Myslíš si, že to jde úplně až nahoru, nebo že tam někdo je? Na 100%, jinak by to tady nebylo, ne, na té mapě. No nebylo, no. Jenom těžko říct, kde jsou, no. Já jsem úplně nahoře teda. Jo, tak asi už tady nikdo není, ale to je fakt divný. Jinak tady máme bloky, dokonce můžeme si je maky nabrat. Jo. Nějaký jako z nějakého křemene, ale ty jsou docela taky jo, kýčen. Tam kdo je? Kde? Pozor, tak ne, jo, my jsme je dostali a teďko máme prej loupačku v Town Hallu, to je radnice, že jo. A venku dokonce jsou taky ještě nějaký. Čau, kámo. Je, maky, ty jsi umřela? No, já jsem tak trochu skočila a sebe. To si děláš srandu, ne? Já jsem tam myslela, jako, že tam doskočím, že jo, a ono jako... A chci sportnout. No, bylo by to dobrý. Dobře. Tak daleko jsem nedoskočila o jeden blok, no. Hold, přeskakovat z jedné budovy do druhé to moc asi jako nejde, no. To věřím. Tak počkej, já tady teda seberu nějaký ty kriminálníky, oni tady teda pobíhají, jak jich nemět. No, oni byli teď tak... úplně nahoře a já jsem myslela právě, že tam doskočím a ono jako... Asi ne, jo. Oni úplně tady zdrhají jak zmetci. Mě by celkem zajímalo, kolik za to pak dostaneme peněz. Jo, tak to nevím. Ale plno věcí tady nemám vůbec. To je zvláštní. Nebo spíš většinu, mám jenom kalhoty. Tak to fakt nechápu, jak to je. Jo, dobrý. Aha, už to vidím. Jo? Oni jsou tady jako nahoře. Tak dobrý. No, nicméně, už jsme teda tady zase u sebe a Makina má teda taky už u sebe ty věci. Tady by prej měli někde mít zase nějakou tu vloupačku, jo, tady v té radnici. No, já je viděla nahoře. Divný. Hele, tady za roh a měla by tady být ta radnice. Aha, tak radnici už jsme nestihli. Jsme moc pomalí. Ale tak oni jsou zase až moc rychlí. To je taky na jednu stranu pravda. Hele, cože? Na letišti, musíme rychle na letiště. Je dokonce i vlastní letiště celý v těchto městě. A jak se tam dostaneme, prosím tě? No, doběhneme tam. Já stihneme to? Jo, tohle je na 100% kousíček. Já teďka tu GPSku už nemám, jo, nevím, kde jsem ji nechala. Dobře, já ji mám, takže zatím v pohodě, jo. Teď máme dokonce i sportovní obchod, hele. Vidíš to, máš tam nějaký mičudy, ale hlavně ty kola, takže to kolo si pak můžeme taky koupit. Jo, tady hele, letiště, vidíš je tady v tom vevnitř? Tady hele, no, šup, pojď sem. Ježiš, tady je nějak hodně. No, hlavně oni vždycky, když tě spatřej, tak oni najednou čím začnou utíkat, taky prostě zvláštní. Když máte jeden ještě, pojď sem. Čtyřich je, ven do ještě, prosím. Fakt? Tě. No jasný, tady venku. Dobře, tak já jdu rychle k tobě, protože já jsem musel teďko najíst těch donutů, protože já mám opět tady malý hunger. Takže, co to tady děláte, hoši? Je dokonce helikoptéra, podobně, to je hustý. Ale já jsem fakt zvědavý, kolik za to dostaneme peněz. Možná potom to bude podle toho, jako kolik jsme jich jako asi zatkli, ale těžko říct. Máme ještě máme nějaký chryu, tak je tady ještě furt. No, vem si to odprava. Jo. Já jdu hezky odleva, jak mají ty prachy ne, u sebe. Pojď sem zmetku, dělej ještě, zatknu tě, máme všechny? Ještě, tamhle ještě. Jo, ještě jeden. Vypadá to, že jsme asi jako všechny už zatkli, krom tam toho jednoho. Tady ještě, oni se furt spawnujou. Aha, tak ono je možný, že se vždycky v té lokaci budou furt neustále jenom spawnovat, když momentálně tady teda jako je nějaká ta loupačka, chápem se. Asi. Takže to je celkem na jednu stranu dobrý, že neustále furt dostáváme víc a víc peněz, že jo? Jo, furt se spawnujou. To je dobrý. Hele, teďko prej jsem teda loupačka je v nemocnici, takže tady jestli se přestanou už spavnovat, předpokládám. Takže jestli chceš, můžeme dojet do nemocnice. Já chci ještě sebrat všechny. Dobře. No a vy se furt spavnujou. No dobře, tak jdem. Ono je možný, že se budou spavnovat neustále. 30 sekund left. Možná 30 sekund do naší práce. Počkej, tak to ještě to zabereme tady ty všechny. A jestli do 30 sekund potom jako tam skončí práce, jako nebo směna, tak asi se přestanou spavnovat, že jo? Je to možný. Slyšíš to, jak to úplně začíná odklikávat? Jo. Dobrý, další dva jsem sebral. Tak těžko říct, co to bude.
Co se stane? Ha? Že by konec? Já nevím. Už se nespawnujou, co? Spawnujou. Nechápu, co ten čas teda jako tady jako měl znamenat. Dobře, tak v tom případě, pojďme se teda vrátit asi zpátky k tý politi... Jo, hele, teď nám to se ukázalo, že zabrali jsme teda, no, sebrali jsme 36 kriminálníků a celý náš tým, nebo já měl 36 a celý náš tým... 29. 65 dal. Za to jsme dostali bonus, že jsme, když jsme dali víc jak 30, tak jsme získali bonus ještě 80 coinů a 1 watt, nevím, co je sakra 1 watt. To je, jasně, to je ten balíček těch peněz. Vlastně ještě něco tam bylo? Jo, a kriminálníci teda to líbili, takže my už vlastně teďko nemáme tu práci těch policajtů. Fajn. OK, takže můžeme si to možná asi sundat v oblečení. A mohli bychom teda jít asi se podívat do toho našeho baráku, trošku si to tam teda zrenovovat, jestli chceš. No ale tím pádem musíme jít někam na nákup, že jo? Museli bychom, no. Tady dám taky ty věci. No, máme tady někde nějakou tu informační lokaci. Jo, tady, počkej. My vlastně můžeme jezdit i metrem. Já na to úplně zapomněl. Tady metro? Jo, počkej, pojď zpátky. Běžím. Tady máš doma, dej. Chod do metra, kde můžeš vlézt dolů a zjistíš vlastně, kde vlastně vylezeš. My se potřebujeme dostat... Já nevím, kde bydlím. Já mám dojem, že byd... No počkej, já teďko taky nevím. To je trošku špatný. My jsme šli nějak přes ten most, viď jsme jeli. Myslím si, že bydlíme... Já myslím, tady uprostřed bydlíme, tady. Jo, jak tak, máš tam ten bazén? Jo, tady, jo, je to ono, ty dvě okna tady. Počkej, nevidím, počkej, takhle. Když ten barák s těma dvouma oknama, upřímo uprostřed. Dvě okna. Jo, dvě a je tam bazén, takový bílej uprostřed. Vlevo od nás je taková bílá paletka, v podstatě to tak vypadá, takový ve tvaru banánu. Ve tvaru banánu. Jo, myslím si, že to je ono, no. Myslím si, že jo. Tak jo, tak v podstatě. Ne, počkej, já už to vidím, už to vidím. Ty dvě okna, jak říkáš, jo, vidím to. Jo, já jsem koukal něco jiného. Dobrý, v tom případě můžeme se teda dojít metrem do toho modrýho metra. Jo, a dojdeme tam. A dojdeme tam, akorát ještě mi přemýšlím, jestli tady teda nemůžeme tady něco teda nakoupit, nějaký ty věci, ale koukám, že my tam teda máme ten obchodák, takže tam bychom si mohli něco nakoupit, jo? Takže půjdeme teda do modrýho, já jsem teda fakt zvědavý, jak tady bude fungovat metro teda. To se dost teda jako, jo, to takhle funguje. Zelený, jo, takhle klikneš na tu modrou. Jo. Tak jo, tak pojď sem. A já tady mám zhasnuto. Dobrý. Já jsem si pár říkal. Já jsem musela klikat zvlášť. Vítám, jsem se dostal nahoru. Ježišmaky, tady máš normálně i bankomat, ve kterém si můžeš měnit jakoby bankovky. Ježišmarja. Tak si to naměň, já se taky naměním. Já nemusím, tak já jsem si to všechno vykraftila. No, tak je pravda, no. To je jako asi urychlovačka, kdyby náhodou jsme chtěli, že jo. Dobrý, takže v pohodě. Půjdeme teda do obchoďáku, který máme. Počkej, kde je mapa? Já teďka už ani nemám GPSku. Tamhle obchoďák, Maky. Můžu si vzít možná kolo, hele, pojď, půjčíme si kolo. Už si připadám jak v Praze, když tam máš neustále takový ty napučení ty kola, až na to, že teda ty kola teda jsou celkem pomalý. Jo, ale je to dostačující. Ne, promiň, obchodák je tady. Jo. Dobře, hele, koukej, Maky, teď si potom můžeme do studia, když si budeme dělat, koupit zelený plátno. Ok, tak to si zatím kupovat nebudeme. Nebudeme, no. Co koupíme jako první? Nějakou jednu místnost si vyber a tu uděláme dneska, jo? Já bych začala koupelnou, ta je taková nejmenší. Dobře, takže potřebujeme najít nějaký věci do koupelny. Teď koukám, potom jsou nějaký outfity. Jasně, to zatím si brát jakoby nebudem, protože jak máme vždycky outfit jenom spíš jako do práce, než jako, že bychom chtěli něco. Našla jsi něco? Ne, našla jsem odpadky jenom. Odpadky, to potom, já fakt se těším na tu práci toho popeláře tady v tom Minecraftu, to bude hodně dobrý. Já jdu teda nahoru. Já taky. Tady máš normálně, že si můžeš koupit telefon. Bože. Jako do baráku. A tady jsou některý obchodňáky už zavřený. Myslíš si, že kvůli tomu, že je noc? Jo. Fakt, a tady je vysavač. Tady mám odpadky, jakože si můžeš koupit odpadkovej koš domů. Tady jsou kopírka, televize. To je cool, takových věcí, ale my potřebujeme koupelny. Tady není. Tak asi v obchoďáku neprodávají koupelny. No to asi ne. Tak musíme najít něco jinýho. Jo, koupelny, našla jsem jo, to. Jo, tak super, ježmaři jsou obří. Našla i sprcháč, jsem to. Sprcháč, počkej, čum to funguje. Na tohle. Hala, sprcháč. Oh. A počkej, a můžu do tohohle oba? Pojď ke mně. Nemůžu. Sakra, tak to je škoda. Je ti vidět jenom hlava. Jsem se topil. Dobře, ale to vypadá dobře. Ok, Maky, jaký si uděláme věci dole? Jak dole? Zlatý záchod. Ne, ale mně se líbí buď tahle ta koupelna, nebo ta je dobrá. Vana, no. Tahleta, anebo tahleta zlatá, to vypadá hustě, ale to bych asi hodila spíš nahoru, tohle bych dala asi dolů. Dobře, tak koupíme tady tuhletu, já jí koupím, to je ta rohová. Rohová, no počkej, ale jak vypadá, těžko říct. Dobré, hned
hned ta první, podle mě. Asi jo. To je 11? 11 balík, ne, 5, to já nevím. To jsem si říkal, ty jo. Takže jsi ji koupila? Ne, nekoupila, protože tam teďka seš ty u něj. No, tak já ji koupím, káš? Hele, můžu to položit? Jo, dobrý, máme to. A můžeš ji ještě zničit? Jo, removal tool. Hele, mám jí. A tak já koupím záchod. A ještě můžeme koupit tady umyvadlo. Čekej, ne, tady ne, u tohohle to. Koup ještě umyvadlo. Dobře. Stejný barvy nějak, možná do tý černý. Jaký jsi no, koupila? No, ono to moc není podobné, já nevím, který z nich to je. Buď je to s bílým. S tím bílým, ne, myslíš, s tím letím madlem bílým. Jo, to je, že jedno je kitchen sink a druhý je bathroom sink. Mm-hmm. Takže já koupím kitchen, bathroom teda, pardon. Jo. Takže mám oboje dvě věci a jdeme teda se asi dostat teda do baráku a jdem to upravit. Jo, ale počkej, ještě budeme potřebovat světla. Já jsem tady měla nějaký světla. Jaký světla bys si chtěl? Ukáž, já se podívám. Endorový prut. Těžko říct, já nevím, co je třeba tohle. To jsou jako light cuby. Tohle to myslíš? Tohle to, tady to, co mám já, tak to taky svítí. To je taková jakoby kostička, která jim svítí. A to se dá položit i na strop? No, měla by určitě. Tak asi to koupím. Můžeš, kup to. 16 jich mám teda, jo. Ty krásu, to je dobrý, no. Tak jdem domů. Jdeme domů, jdem to upravit. A našla jsem naše auto. Tak mám, Maki, jsme teda konečně u nás doma. Já jsem si teda vypnul teďko Creative, protože jsme tady teda jako to hledali, takže aspoň takhle. Nicméně, tohle je teda náš baráček, krásně teda pěkně zničený. Maki nám může teda pomalu, ale jistě tady dávat teda ty light cuby. Kam si dala? Je to jako na začátek, aby jsme vůbec viděli. No, jasný. Dobře. Takže, kde můžeme mít teda nějakou tu koupelnu? Tady máme hezkou kuchyň, ještě trošičku rozdělanou. Kde dáme koupelnu? Ne, zatím to postavím kamkoliv, jo, aby jsme viděli vůbec. Jo, nejdřív, ať to takhle máme. Tohle je koupelna. Tady je koupelna. O, máme záchod černej. Smula. Kam to dáš? Já teda dám remove, jo? Jo. Hele, ale koupelnový umyvadlo už máme, takže to je aspoň na jednu stranu dobrý. Sakra, moc to byl bezpavnulo. Tak já to teda hezky aspoň můžu pohnout s tím. Okej, okay, takhle ne, takhle to potřebuju. Sakra, já teda mám blbě maky. Hele, já nevím, jaký vyjde se to sem vůbec. Dobře, tak asi tady bude asi dobrý sprcháč, tohle dáme asi nahoru. Počkej, můžu dělat i barvy různý tomu, hele, čuž na to. Jo, dobrý, jdem to dát nahoru. Dobře, tak já dám remove. Sakra, ale tak můžeš, dobrý, mám to odstraněný, už jsem si říkal. No, jsem zvědavej, kam teda nahoru to dáme. Třeba budem to tady hodně jako opravovat ještě. Tady i střecha třeba to podničená. Teče. Mm-hmm. Takže kam teda? Čekaj, no hledám, ne. Dobře, a teď mi řekneš, že tady žádná jída není. Tady, hele, ale to už máme sprcháč. Tak sprcháč tady nebude. Tak ten bude dole, jo? Jo. Tady bude krásná vana, takže vaničku. Jo, dobře, to není vana. Tam bychom se asi nevešli. Tak, já ji tady teda spavnu a dáme jí hezky teda nějak do rohu. Já ji teda musím jenom nějak tam teda... Hej, jak se zničí ty věci? Musíš mít ten remove tool, takovej košík. Jo, ty vlastně ty jo, si o ty ne, věci dobrý, přišla, už ne? Mám. Jo, dobrý. Stačí? Tady jako je co tohle. Tady, proč to neotočíš úplně třeba? Ne, posun to jenom sem. Tady máš zase děuru, víš? Ne, otočí úplně. Tady ten kohoutek bude tady. Dobře, tak počkej, to je tady. Ještě, takhle myslíš? Jo, a teďka ji posun. Dobře, takhle jako k rohu. A... Jo, to je hotový. Jaká to je, co tady ten roh? To mě nezajímá ten roh. Dobře. No dobrý, jak v tom případě to máme takhle hezky jako vychytaný, máme teda krásnou koupelnu a kdyby náhodou, ještě tam teda dáme nějaký ten styl tomu, jo, takže jakou bys si chtěla barvu, hele, černou, takovouhle, bílou, klasiku? Asi klasiku. Dobře, dáme teda klasickou bílou jenom. Maki ještě hezky upraví teda záchod, mám teda upravit taky styl? Jo. A přemýšlím, jakou dáme barvu, nemožná tohoto klasický taky, ta modrá je celkem fajnová, mi přijde. Mhm. Tady no. Musíme koupit jiný světlo, protože tohle to se nedá dávat na stropy. To teda bude muset, no. To je zatím jako provizorní, že se tady svítí vůbec. Dobře. No, okej, lidi. Já myslím, že tady bychom to asi dneska mohli ukončit. Do příště bychom mohli potom někdy s Makinou teda nějak si upravit ten barák, aby jsme tady furt neměli takhle úplně jako temno. Takže bychom třeba do příště mohli nakoupit teda nějaký světla, aby nám tady hezky se svítilo. A možná bychom mohli teda to nějak trošičku i tady pouklidit, abychom tady měli konečně jako nějak normální jako věci. Já bych tady jo jinak pro info, já bych tady asi zničila pak tyhle ty stěny, ať tady tohle to propojíme. Jasně, no můžeme si to jakkoliv chceme upravit. Takže jo, my se uvidíme někdy příště nějaký další pokračování ze City Livingu a zatím se mějte. Čus. Čus.